Bylo, nebylo, jo, vlastně bylo. Žil byl jeden kluk s divnýma brejlema a divným šátkem, který měl moc rád Pokémony. Jeho nejoblíbenějším Pokémonem byl jeho Pikachu CP48, což si řekněme, není zas tak nic extra. Jednoho dne si takhle hrál venku, ale jelikož je autista, tak svůj mobil položil a šel se jen tak projít. Toho využil tenhle ten frér v modrý bundě a přišel jeho Pikachu a poslat profesorovi na salámy. Jak vidíte, nějak neví, jak to udělat, jo, už na to přišel, už to udělal, jo, Pikachu je fuč. Náš autista se ale pro mobil vrátil, jenže to už bylo pozdě, tak si řekl, tak toho fréra aspoň chytím, ale frér řekl ne a začal utíkat. Náš hrdina se opravdu snažil, ale jelikož je vážně autista, tak prostě nakopl na rovince, ztratil brýle a ten frér mu utekl. A tak svolal poradu svých nejlepších kamarádů, kteří si myslí, že jsou superhrdinové. Tohle je Frank, vedoucí všech těch autistů. Prostě nosí brejle a šátek a hraje si na frajera. Tohle to vlastně pořádně nevíme, kdo je ani co dělá, ale prostě je to týpek, co nám nosí sladkosti. Siamské dvojčata Klára a Sára. Moc to nenadělají, protože jsou srostlé, ale s tím už asi nic nenaděláme. Tenhle ten týpek si říká kůň. Možná se divíte, ale je to proto, že se narodil s koňskou hlavou. Ve velitelství zlejch týpků to taky byla celkem sranda, všichni se smáli na tom, jak je ten autista, což je logické, a jak mu smazali jeho Pikachu. No, tak si je představíme taky. Tohle to je Freddy, šéf těch zlejch, prostě týpek, co rád dělá zlé věci a fakt špatně se oblíká. Tohle to jsou sestry Salingerovi, prostě 3 sestry, které nemají jiné kamarády, tak se musí bavit jenom spolu, no. Nedá se nic dělat. Tohle to je John. John má tyčku. A taky je autista. A možná má i Downův syndrom. Tohle to je Annie, psychoholčička s medvědem. Jaká náhoda, že se jmenuje Annie, že jo vy, lolkaři tady. Holka s medvídkem, Po poradě se všichni vydali ven. To ale netušili, že ti idioti mají kancly hned naproti sobě. Takže vidíme vážné pohledy, jo, překvapení, za těch 5 let si toho nikdo nevšiml. Neví, co má dělat a zlí jako vždycky začnou utíkat. Klasička, běží za něma, jenže nevěděli, že jedna ze sester spadne a jen tak na random umře. No, zatím si to nevšimli. Tady přichází ti autisti jako frajeři. Všimli si mrtvoly, jenže neví, co mají dělat. Už na to přišli, první využití koně, prostě bude fungovat jako kůň a bude vozit lidi. Jo, teď si uvědomili, že něco zapomněli a běží si pro svou kamarádku nahoru, teď. Moment překvapení po druhé. Emoce na zemi, dlouhé pohledy, další dlouhé pohledy, smutek na zemi. Zlost. A teď se všichni začali mlátit. Klasika. Jo, a tenhle ten frér zjistil, že prostě umí jen hrát dobře s Literio. Tahle ta holčička se být nemusí, protože si jim všem jenom směje. Dobrou. Doufám, že to ještě nevypli. Chtěl bych vám jenom říct, že doufám, že se vám video líbilo. Ten konec byl takový, protože jsme nechtěli, aby všichni umřeli, protože jak jinak může dopadnout bitva 10 superhrdinů, kteří jsou přitom autisti. Ne dobře. Takže za 10 sekund se to video přibližně vypne, vy začnete tleskat a já jsem OK. Takže já se s vámi loučím a čau.